Ahoj, vítáme vás u nového dílu. Tentokrát je to druhý díl z Drakensangu. A jsem tady s... Ahoj. Ty se jmenuješ Ahoj? Ne, já tě musím pozdravit. Jo, tak ahoj. Ahoj. A co seš? Já nevím. Počkej, já si to přečtu. Já jsem to zapomněl. Já to radši Antie. odstartuju. Antie. Ty jsi Antie. Antie 97. Počkej na mě. On už Ty tam jsi paří. šestka. Já vím, a ty taky ne? Ne, ty ne. No, já budu hnedka šestka. Musíš splnit ten úkol, už ho splnil? Jo. A, já už jsem tam taky. Nějaký buggy? Buggy? No. To se takhle načítá vždycky, jde v pohodě. A Antie nám někam zdrhl. Tak, jo, Tak tam tady nějaký bonusy, bonus mentora, dáš tam nějaký věci. A nějaký věcičky. Mám druhý. počkej, co trvá. Počkej na mě, Antie. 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 Aj, to je super. Čum na to. Co to děláš? Nevím, co to dělá. Označuju hráče. Jo, já si musím tak... Já jsem si... Hlavně, že jsem si tu připravil stopky, ale nezapl jsem je, že jo? Šeptat hráči, přidat na seznam přátel, pozvat do skupiny. Ne, to nedělej. Antie, čekej na mě. Čekej. Aj oni změnili tu mapu. Hej, LOL! Toho jsem si všiml. Počkej, my jsme na nějaký. Jo, oni odebrali takový, ty víš, co tam bylo, ne? To Počkej. odebrali ty z pastviny takový. Oni to už jsme rovnou před Kingzilem. Oni to spojili. No jasný, teď ti to říkám, že tady není ten, že tady není ta mapa, jedna tady vůbec není. Jo, oni to spojili, to jsou ty paní. Proti komu tady bojuješ? Já nevím. Ne. Jo, mě se to až teďka Já drhám, načetlo. pozor, drhám. Ano. Tady Ne. nikdo není, pojď. Čekej, já... Jak se tady dává mapa? Máš to nahoře, ta šipka. Jak A se to pojď za dělá? mnou, dělej. Oh, Jo, ven. kostlivci. Vojku. Pojď sem. Jinak měl bych to mít na plnou grafiku, občas mě to teda spadne kompl, ale tak snad to vydrží Já se dneska. podívám, co tady přidávají. Pojď za mnou, Antie, kde seš, vole? I Nic nepři... tam nepřidal, akorát ubral jednu mapu. Oni psali, že přidali nějakou novou mapu, ale To není to. možná na konci. Čau. Není Počkej na na mě, moje konci. holko. Ne, Seš už moje jsem. holka. Nejsem. Seš? Buď ticho, nebo tě zabiju. V Drakenu seš moje holka. Stejně tě zabiju. Nezabiješ, že jsem ve skupině. Počkej, já tě do trafiky Já ti zabiju. jdu helfnout, jo? Tady máš trošku takovou návštěvu. Kostlivá farmářka. Jo, a přijeli sem nový monstra. Tady nebyly tady ty. Aha. Kostlivý pes, jsi mrtvá. Ne, Ani je nám umřela. Ani, ty jsi nám umřela. Dávej pozor, jo? Dobrý, já jsem pozabíjel. Hele, Co? Ani se nám oživila. Ten mě dobíhá z dýní za sebou. Jo, to je z nějakého toho eventu určitě. Prší chvíle ticha. Antie, dělej, pojď sem. Lamo jedna. Laglo. Super. Žum. Proč se mi... Aha, já mám nic věce, já to mám všechno doma. A pestré znalosti. A u mě bolí ruka. To není dobrý. Mě nemá bolet ruka. Počkej, proč to mám tak nezvadně? Kde Jej, dá jsem to vyhodil omylem. Tady. já nevím, jak to tady teďka udělali, ale neměl jsem si, měl jsem nas, jenom ty věci od začátku nasazený. Neměl? Měl jsem jenom tu tyčku, takže. Počkej. Já na sebe mám nasazený. Jenom jsem se teďka nasadil, Já je takže. mám nasazený. No, tak mně se to asi nějak obudilo. To by to buguje. Já si chci totiž ještě chci ten takhle. Já jsem si jak největší ingot odendal tady tu střelu z toho inventu. Pohledáme sem. Tak. Super. Ta-ta-da-ta-da. Ale tady jsou nějaké potvorky. Ani tady přidávají ty věci nějaký. A postavy. Jaký postavy? Tady nebyly ty postavy nějaký. Jaký postavy? Kde si Antie? V městě. A
To je kráva. Počkej si na příští video. Jaký příští video? Ne, že se budeš tajně expit. Cikáne. Nebudu. Že? Nebudu se tajně expit. Tak se budeš expit přede mnou. No si pozvu takovýho kamaráda. Ne, nebudeš si přepínat postavy. Nebudu. Jenom si zapnu dvě. Tam je rozdíl. Ne, to nebudeš dělat. Ne, já budu. Ne. Jak to nebudu natáčet? Nebo ty nebudeš natáčet se mnou. Au. Jau. Sorry, to mě nebolí v Drakensangu, to mě bolí. Já jsem si dal tak jaksi trošku malíček k tomu ventilátoru a on tak strašně hřeje, že mě to pálí. Já i nevím, kde jsem. Já si to nedávám, oni z nich nepadají ty jak spy. Lečví. Andie, čekej na mě, já tě vidím. Já tady tu mapu vůbec ní neorientuju. Ona je trošku jiná. Počkej na mě. Já tady hledám nějaký monstra. Tady se ten doplňuje. Tady je celkem hodně jako u mě, hele. A kde jsi? Máš mě na mapě, taková modrá tečka. Já ty jsi kousek za mnou. Já jdu za tebou, víš? Já totiž běhám za takovým ingotem, který je to trošku vyšší level. Jo, já jsem taky o trošku vyšší level. A nedávám si to. Tady nejsou žádný monstra, už mě to chci zabít. Tady jich je až moc. Není. Tak pojď za mnou, tady jim ke mně, pojď za mnou, pojď za mnou. Když tady mám... Je na čase použít a lík. Dodom, dodom, dodom. Netlačte se, hoši, na všecky se dostane. Asi tu máš, tu máš, tu máš. Tak vás všechny pěkně pokylíme. Draky. Draky. Tak, super. Hotovo, kde seš? Zabijím. Čekaj na mě. Oni to trošku stížili, jak se tak koukám. Tak ono to teď už je teďka jinak, že jo, teď tady jen ten. Protože to tady mohl běhat a stejně tě nezabili. Tak oni to úplně změnili celý ten Drakensang, že jo? Ej, co, ne. Tak. Tě zabíjej? Ti rohlpnou, počkej. To bude chtít vešet. Čau, Ani. Bude to chtít jedničku. Oni to stížilo, jak se na to tak dívat. Oni z nich nepadají bez tým červenku, večku. Jo, taky mám ten pocit, že z nich nepadají. A jako celkem dosti berou, protože ti berou. Ojoj. Já jsem mrtvej. Dost berou, že jo. Trošku. Počkej tam na mě, já se vrátím. Jo, ale já se zase taky nevrátím. Kolik mám života? Ve mě. Já se oživuju, žabrám. Ve mě. Ty jsi taky mrtvej, lol. No, tak jako to se tady nedává zrovna. Tak ve dvou bychom to dávali. Už jsem tady. A čekaj, já se podívám, kolik mám schválně životů. Já jsem přišel o bonus mentora. Ne, on jsem to zjednotila. Jsem tady úkol teďka nějaký. Ty seš vyšší postava než tamten. Jo, aha. 132 a berou 40, takže to máš asi tak na 5 ran tě daj. Ty tak. Nejlepší. Já jsem si tady vzal nějaký úkol, takže a čau oný. Já se taky vezmu. Jsem si ten od toho kouzelníka tam vzadu. Tady ležej! Oni tu ležej. Počkej, oni jsou zranění. Oni jsou zraněný, tyhle má obvazanou nohu. Já to přiblížím. Tak je tam nech a pojď. Počkej, já se je přiblížím. Já mu stojím na nohách, sorry. Počkej, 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 počkej. Pod za mnou. Oni to mají teďka zalagovaný, jak na to dívá. Já ne. Je tady ta ženská malkýho kozy. Ne. Já jsem jí prošel. Jo? Jo? Hromada mrtvou. Jaká hromada mrtvou. Vezmu tady okolo tady toho typana. Najdi syna, jasně, dobrý, super, tak. Šafy, já jdu hledat hromadu mrtvol. A kam jsi šel? Do kurva. Kde seš? Divočině. V jakej? To je první, protože do jiné zatím nemůžeme. Ten jsem se věcí jasný. Dobrý. To je skákající dýně. Skákající dýně. Tady mám nějaký úkol, počkej. Slyšíš ty duchy tady? Jaký mám zapálit hromady mrtvol? Čekej na mě. Efekty krve nechci. Já nevím, co to dělá ty efekty krve, ale to je jedno. Oho, vidíš to mapu? Jo. Čau, Ani. Tak pojď, vezmeme jdeme, to do kovečka. Jdeme spolu, na kterou jdeme první. Tak ty pojď za mnou. Tak já jdu za tebou. Já jdu zabít nějaký podpůrky. Vezmeme to tak hezky do kovečka. Tady. Když jsi sebral ty věci. Počkej, já taky jdu zapálit. Mně už to hoří. Ještě ne. Tamhle jsou ty čísla. Ještě to taky hoří. Jo, tak teďka to vezmeme do kolečka. Protože...
Už jsi šestka, jo, už jsi šestka, dobře ty. No, já jsem dávno šestka. Já už mám... Pozor, šafy nejdřív je zabijem. Přijď na to, hej. Jsi za mnou, pozor, nebo... Pozor na ně. Tu pomáhám. Já jdu pryč. Co mrtvý? Já se jdu. Ten je jedna. Já jdu zapalit tu hromádku. Jen taky. Mě už hoří. Mě to... Oni se z nich spadli vojáci! Mě to ovládá... Hodící! Mě se nelíbí bez toho ovládání myši. Jak to, že mě to zapálilo? Protože to byl hořící paňák a mě taky zapadlo. To se spavly nějaký potvory. Jdem teďka tady, jo. Ne, čekej, já si musím doplnit životy. Ne, taky nemám úplně ropu. A ty nemáš doplnění víc. Bacha, tady jsou potvorky. Tam naběhni. Já ty vůbec tady zezadu tady si pokusím zkusit ledem. Já tě zezadu kryju. Dobře, ty, díky. Protože ty se lepší bojovat z dálky než ze. Teď jo, když seš kouzelník. Tak jdem prvně nahoru nebo dolů, já jdu prvně dolů. Mě to ovládání myšin. Mě vůbec nebaví. Jsem takový hrozně... Hroma má brzo zapálená. Tak, já mám tady tu zapálenou. Čili tady na tu. Mohl by se to ovládat čipkama, nebo by se to mohlo dát nastavit. Ovládání čipkama. Jo, tak ale já bych to teďka ovládat čipkama nemohl. Ve mně to ovládání myši často vynechává, protože nechodí tam, kam já chci. Super. Tady jsou nějaký farmáři otravní. Jo, hohu! Tadadadu! Level 7. Jo. Já bych se mohl tady vylepšit, co je lepší? Mrazivá střela. Já myslím, že byla lepší ta mrazivá střela. Tak. Máš to už tady tento celý křídlo zapálený? Já to ještě tady na tom. Ty už to tam vypálím? Já akorát tady. Tady jsou slepice. Akorát tady to mě chybí. Tak, tady to už mám zapálený celý. To ovládání... vyšel z toho nějaký potvorák. Já si mi zdá, že ta první byla slepice. Nějak moc jednoduchá. A nejdou zabít ty slepice. 10, počkej na mě. Já tady zapálnu. Oni po mně jdou. Jo, tam jste sem všechny vykyl, hochu. Mě to ovládání hrozně moc nebaví. Když chci zdrhat, tak tam útočí, a když chci útočit, tak někam zase jde, takže to... Jo, to je na nic, no, trochu. Zde mám nějakou tyč. Seber to, jej, dávám plný invent. Ojoj. A tady ty monstra se mi nelíbí, ty. Neprodej, ne. Bych si mohl něco odemknout, co? Ne, něco vyhodím. Já dostám ty za tebe. Co? Dostávám splný úkol za tebe. Tady to je daleko lepší, než to, co mám já. Jo, tady běhá nějaký... A nezapalují si ti ty hromady za mě? Ne. To je škoda. Akorát poražený monstrum. A já mám teďka lepší zbraň, jsem si dal. Akorát mě tady chybí hromada ještě. Tak, mám hromadu zapálenou tady tu. Ne. Chceš helpnout? Asi jo. Protože já jsem nechtěl... Vidíš, co mám za hůl? Vidíš, co mám za hůl? Ty jsou na něco pomalý. Cože? Že já stihnu vystřelit dvě rány, než ty vystřelit jednu. A to je jedno, ale je lepší. No, ale jo. Do prdele, se z toho zase spavnu, to nebebil. Děláš, ty hekáš. Nehekej. Jdu to dělat ještě jeden! To prči za mě zapále, hajzl. Ne, utoč do nich nebo uteč a neběž přímo k ním. A to chci ovládat čipkama, nebo... To mohli taky přidat, ale... Ale to jak si... No, tak jdeme, pojď. Pojď tam myš, mi přijde hrozně. Jdem tam dolů. Pozor. Připrav se je zmrazit. To se teda zmrazil. Nevadí některý, jo. Tak, hotovo. Mám spojen jeden úkol. Jo, já taky. My jsme splnili úplně stejně. No, protože... To na stejno. Pojďte, pojďte sem. A teďka vás mrazíme, tak si zapálit ten. Já nemůžu zapalovat, když tady jsou tyhle potvory. No, to právě se mi stalo. Já jsem na to... A já už jsem to zapálil, dobrý. Teď to mám za to. Ty kuličky. Tam dolů. Ty kuličky jsou celkem dost. Hej, mě se to teďka hrozně laguje. Mě vynechává úplně to ovládání. Mě se lagoval, když jsem šel teďka. A jen doufám, že mi to nespadne ten komp. Máte no, to je teďka hodně graficky náročnější.
A zapáleno. Mně se Tak to pojď teďka zpátky. laglo. Když jsem to zapálil, šéfe, jsem v pořádku. Žeš. Furt, já jsem tady Já zapil. jsem to zapálil, ono se to laglo. Zeslagnul, jo? To je dýně v košíku! Tady skakující dýně v košíku. Žeš? Ne, ty to musíš. Já tě vidím, že jsi tady pořád. Já jsem to zapálil, ono se to laglo. A teď mě myší ovládat něco? No. Jo, ty mě vidíš na místě. Mě se taky brzo asi lagne, jak tak vidím. Taky mini lagy to má. Jako Já ono, dodělám tenhle ono už úkol. ani nefunguje Ctrl Alt Delete. To je špatný, ten drak je něčím dál tím horší. No jako teďka, jak to znáročnili, tak je to horší, no, s tím. Tady zapálím ty hromady. Mně přestal pracovat Chrome. Takže Šnečkovi právě spadl kompl. No já spadl Chrome. No tak si to nějak zkus nastavit a já zatím teď dodělám ten úkol a asi dáme konec. Ty vole, tady jsou tohle nějaký debil. Hele, neštvi, jo. Procesor se začal zahřívat na 30%, ale ramka to neunesla. A našel jsem nějaký sud. Jak seš na tom ty? Co dobrý. Já pořád žiju. Ne. Jo, žiješ. Třeba jsi na tom místě. Jo. Třeba ti to na to i logne. Tady nějaká farmářka kravská. A další farmářka. Tak se podíváme, co se stalo. Nějaký kryt do prči, tam má plný inventář. Věčně plný inventář. Já to je taky právě, že součástí té hry, že si musíš koupit inventář, abys mohl. Jo, tak dobrý si nakoupit větší invent. Jo, na to si šetří. Já jsem vypotřeboval celkem dost tech, dost temných mincí na koupení si těch krystalů pravdy, protože byly nějak hodně ve slevě. Jsem si jich 100 koupil. Dívala, tady je příšerek. A už se ti laguje zvuk, to slyším. Já vím, já už to brzo ukončím, jen to dodělám ten úkol. Já ji mám splněný vlastně, takže mě můžete zabít. Jo, super! Ha, tak já jsem akorát umřel a splnil jsem ten úkol, takže super. No, Takže já se dobrý. spawnu ve vesnici, tam si odklikám ty úkoly a rozloučím se s váma, takže Šniček se s váma taky rozloučí, ten už to asi nestihne. Dneska to bude takový kratší, má to zatím 16 minut, 17. Jo, mohl by se. Došlo k přetížení paměti RAM. To by se přetížila rámka, jo. Nevím sice proč, ale je mi to jedno. Dobře ty, já jsem ve vesnici. Tak, a mám tu 3 úkoly nesplněný, takže tady je XP, hoši. Takže, pozor, kumte. Takže jednou. Zžum, to nebylo moc takový jako moc, tak jo, tak jdem jinam. Jdem, do prčí se to laguje, ale fakt hodně, já už bych to měl fakticky ukončit, ten komponent láda. Když mě to spadne. Takže, tady. Takže, po druhý. Vžum. Dobrý, to by docela šlo. A po třetí. Vžum. No tak to nebylo nic moc. Takže to je jedno. Takže já se tady takhle přiblížím. A jo, tady nějaká hezká elfka. Ne, nebudu podvádět tady ani. Takže já se s vámi tady rozloučím. Tady na tom, počkej, podívej se do kamery, vole. On se nechce podívat do kamery. Až to natočený na sebe. Takhle, tak. Takže já se tady takhle s váma rozloučím. Těším se na další díl Drakensangu. Šteneček určitě taky. Jo, ten se těší vždycky. Jo, těším se vždycky. A teď se dá natáčet ještě speciální video, který doufám, že bude co nejdřív, protože nám to nejde. No, tak záleží na tom, jestli bude 20 odběratelů. Jo, takže dávejte čím dál víc 20 odběratelů, aby jsme to video Čím tam. dál víc, 20 odběratelů. No tak dejte co nejdřív 20 odběratelů, aby jsme ho mohli zveřejnit. Jo. Čau. Ahoj.